to divadlo, že to má velký počet míst tady. Jo, jo, jo. Což jste teda předtím neudělali, ale neřešme to. Neudělali, no. Co? Jo, že divadlo? Akce! Čau, vítejte na Skoro vtipný. Jsme v divadle Hibernia, kde je 880 míst k sezení, což je hrozně moc. Máme tady s Jiřím Jakimou show Muži o ženách a 17. června tady bude taky stand-upový gala večer, kde budou nejlepší stand-up komici České republiky. Karel Hynek tady bohužel nebude. I když patří mezi vlastně ty nejlepší komiky na Praze 8. Patří, já bych řekl, že jsem nejlepší stand-up komik. Dobře. Dobře, uvidíme, co na to Miloš Knor. Kámen, nůžky, papír. Kámen, nůžky, papír. Nazdar. Vybíráš si, kdo začne. Tak třeba ty? Tak začnu já. Dobře. Jak se jmenuje značka auta, které nikdo nevěří? Toyota. Ještě jednou. Toyota. Toyota? A proč tomu nikdo nevěří? Protože no, Toyota. Dojde. Dojde. Dojde, to jo. Teda. Jako Toyotu znám, ale to jo teda asi jo. Musíte si vybrat i někoho, komu to myslí. Dobře. Jak se budou jmenovat Pardubice a Hradec Králové, až se spojí v jedno město? Nevím. Praha Východ. OK. Proč se hudebníci perou o varlata Leoše Mareše? Protože chtějí starý pecky. Který stát má ve svém názvu slovo peklo? Nevím. Izrael. Je to moc na tebe? Ne, je to Izrael. To je dobrý. Co řekl ředitel TV Nova na Václaváku Chlápkovi, od kterého si kupoval kokain? Máš dobrou češtinu, nechceš moderovat zprávy? Z jakého důvodu se z jednoho typicky českého jídla stalo jídlo proruské až kolaborantské? Nevím. Z vepřového vývaru, protože to je bašta. Vím, vím, baštu znám. Proč nikdo neslyší pokladní v Lidlu říkat sprostá slova? Už teď je to vtipný. Protože je vypípali. Dobře. Jak jedním slovem jednotného čísla, měrné jednotky, popíšeš muže, který orálně uspokojuje ženu? Nevím. Nanosekunda. Ale dobrý ne. Nanosekunda. Ty jsi myslel, já ti ty základko. Nanosekunda. Jo, to bylo dobrý. Dobře. Jak se říká andělu, který spadl na zem a dostal orgazmus? Ach, anděl. Ty vole, takhle. No. To byl náboženský vtip. Ano. Jaké auto mají Rómové nejradši? Jaký? Alfa Romeo. Myslel, že kradený. Ještě lepší. Romero. Proč masochista chodí vždycky pozdě?
Protože sám sobě škodí. Hezký. Jaký je rozdíl mezi zlatou a bílou rybkou? Bílá rybka ti splní jenom rasistická přání. Proč si Jaroslav Dušek sám v KFC objednává kyblík pro 4? Rád v místnosti zadechává svoji auru. Děkuju. Děkuju, Jirko, děkuju. Proč to nedávám? Ne, že se nažere, pak si prdne a odejde. A to je jeho aura. Jo, takhle. A on je celý transcendentní. No jasně, jo, jasně. Byl hlubší for, rozumím. Jakou bych měl v pornofilmu přes dívku? Kdybych hrál hodinovýho manžela? Ty? Nevím. Bruce Willis. Nevím, to je jako ta bolest, kdy to bolí, ale je to zároveň příjemný. Čekal jsem. Karel Hynek. Karle, ty morče. Vyhrál to.